Mám tedy, moji milí, pro vás pár takových postřehů z Božího slova. Když Bůh tvoří, tak to neudělá tak, že někam přijde, udělá pingo a už to tam je. Je řečeno, a připomínali jsme si to, a zase to řeknu, kdy Hospodin sám říká, vše tvořím nové. Vše. Nejenom něco, ale vše. Všechno. Nejenom část našeho života, ale celý náš život. Nejenom část našeho vesmíru, ale celý vesmír. Nejenom část tvoření, ale celé stvoření. Všechno. A dokonce, když Bůh říká všechno, tak myslím, že ten rozměr si nedovedeme představit, co všechno znamená všechno. Ale všechno. A tvořím, vlastně tím říká, já si libuju v tom tvoření. Nelibuju si až v tom výsledku, já si libuji už v tom procesu, kterým k tomu výsledku dojdu. Je to velmi podstatná myšlenka. To, že tady jsme, třeba tady v Havířově, v našem sboru, že tady máme modlitebnu, osvětlení, ozvučení, já tady jsem jako kazatel, vy jste tady jako členové sboru, hosté přijeli, něco vytváříme, máme úžasný scout a tak dále. Zkrátka všechny věci, které bychom si řekli, tak to je fakt jako dobré, to se povedlo, tak mělo nějaký proces předtím, nějaký příběh. A věřte mi, nebyli bychom si vědomi krásy, kterou máme, pokud bychom si neprošli tím procesem, tím příběhem. Jenom jsem si vzpomněl na vyprávění jednoho pastora z té Austrálie, jak jsem tam onehdy byl. Ona vyprávěl, to byl sbor, který má už jako mnoho tisíc členů, krásnou modlitebnu, jsou centrem vlastně děje celé té oblasti v Melbourne. Prostě jako fakt úžasná práce. A ona vyprávěl příběh, který začal tím, že on se svojí manželkou a s pár lidmi ze sboru se začali scházet u nich doma v obýváku. A mnoho měsíců byli v obýváku. A potom co půl roku, občas třeba i dokonce rok, tak byli v nějaké pronajaté místnosti. A mnoho let vlastně šli z místa na místo a každou neděli to museli jako uklidit, připravit, rozbalit, měli krátkou bohoslužbu, zase to zbalili a tak dále. A pak teprve po mnoha letech dostali nabídku od města, tady máme cosi takového divného, nechcete to, tak oni s tou udělali krásnou modlitebnu a teď je to exkluzivní sbor. A rok co rok na členském shromáždění, jak my tomu říkáme, tak začínají tím, že si promítnou fotku z toho obýváku. A ten pastor dbá na to, aby charakterem a mentalitou toho sboru bylo to, že oni děkují Pánu Bohu za ten obývák. Neděkují za to, že teď tam mají těch x tisíc lidí. Děkují za to, že byli v obýváku a že prošli dost trnitou cestou a výsledkem je teprve to, co mají teď. Bůh tvoří. A tvoří všechno nové. A v tom je obrovská naděje. Vždycky to staré pomine, ne protože bychom to museli vyhodit, ale protože přišlo něco nového, lepšího. A tohle je způsob Božího tvoření. Vše tvořím nové. Všechno, Bůh není troškař, tvořím, je to proces, je to příběh. A nové, má to naději, má to budoucnost. A vlastně ono to nemá konec, tohle tvoření. A když se podíváme do Bible, tak zjistíme, že v podstatě přesně takhle je napsán celý ten příběh, už jsme součástí. Má to několik takových etap v podstatě, nebo takových kapitol toho Božího tvoření. A my jsme zváni do toho tvoření, abychom spolu s Bohem tvořili, protože jsme stvořeni k jeho obrazu, jako jeho obraz. Prostě ono se to zrcadlí nějak v nás. Nám je to přirozené, že všechno tvoříme nové. A pokud jenom něco chceme rychle a vlastně postaru,
tak tím nenaplňujeme naše poslání, neodrážíme Boží podstatu. Pokud si nějaká církev hýčká to, co bylo, tak opouští Boží charakter. Pokud si nějaký křesťan vybere jenom část života nebo část lidí, které považuje za ty hodné naší pozornosti, tak opouští Boží charakter. Pokud chceme instantní závěry, rychlá řešení, tak opouštíme Boží charakter. A naopak, když všechno tvoříme nové, tak jsme v ději, který je velmi dramatický a velmi úžasný. Je šťavnatý na život. Na začátku Bible máme zprávu o tom, jak začala taková ta první etapa, první kapitola. Schválně. Zdej pak víte, soudruzi. Uděláme kontrolní otázku. Co prvního Bůh udělal? Špatně. Jiný nápad. Co prvního Bůh udělal? Ty máš nějaký apokryf asi, ze kterého si u Němců čtete. Jo? Dobře, zkus to ještě domyslet. Ještě nějaký jiný návrh. Co prvního Bůh udělal? Ještě jedno co? Prosím? Ano. Víte, co je zajímavé? Že když se řekne stvoření, tak první, co si člověk uvědomí, nebo si vybaví, to je těch 7 dní stvoření. Že jo? Jako, řekl Bůh, buď světlo. A bylo světlo. Jo? To je přece to první, co Bůh udělal. Jo? A pak něco takového bylo. Jenomže ono to opravdu začíná na počátku naší existence, tak Bůh stvořil nebe a zemi. A zdali pak si pamatujete, jakou zemi stvořil? Pustou, nesličnou, prázdnou, hnusnou, neschopnou k životu. Troufli byste si říct o našem Hospodinu, svatém Bohu, geniálním tvůrci, že vytvořil něco pustého, prázdného, nesličného, nedá se v tom existovat? No jo, musel s tím něco udělat, musel to spravit. On to potom napravoval ještě víckrát, jo? Jako nejdřív udělal něco velmi pustého a prázdného a pak to začal formovat. To je to, co Pána Boha velmi, velmi baví. To, v tom máme tu Boží vášeň. On mohl udělat země a teď je krásná země, všechno tam funguje, prostě jako lusknutím prstu, všechno tam je. Ne tak náš Hospodin. Ten začíná tím, že vytvoří cosi pustého, prázdného, propastná tůň, ale on se nad tím vším vznáší. Musí se znášet, protože nemá synka šlápnout, jo? Ale je nad tím. A teď ten čurbes, který tam je, tak začíná formovat. A teď neřekne, a teď je potřeba, aby v tom bylo světlo. A tak do toho vstoupil svým světlem. Ale je potřeba to oddělit, aby se nemíchalo světlo s temnotou. A teď je potřeba tu vodu odvod, jako je množství druhů vod, tak pojďme to oddělit. Pojďme oddělovat, dávat tomu řád, pojďme to formovat, kultivovat. A když vytvoříme to zázemí, tak do toho pojďme dát to, co tam bude žít. Co tam bude bydlet. A tak najednou jsou rostliny, ptáci a nakonec je člověk. A tohle je Boží charakter. Všechno, nejenom člověka, nejenom Adama, všechno tvoří, je to proces a je to něco nového. Neskončilo to u toho pustého, prázdného místa. A to, co je zajímavé na tom všem, je to, že on vždycky se podíval na konci toho dne a udělal rekapitulaci. A co řekl Hospodin vždycky o tom dnu? Jaké to bylo? Dobré. Dobré je za 3, přátelé. A dokonce i v hebrejštině. Jsou slova, která jsou jakože, je to výborné, je to fakt jako úplně jako lepší to být nemůže, jsou tam, hebrejština to umí vyslovit, ale tady
Hospodin vyslovil, bylo to dobré. A on se z toho radoval. To je totiž to nejlepší, co se mohlo stát. Vytvořil jsem něco, co je průměrné, co je dobré. Ale to je dobré, ale to je dobré, to není, že to je špatně. To je, takhle to má být. Ale jako větší hodnotu to prostě nemá. Všechno, co Bůh stvořil těch prvních několik dnů, bylo do míry trojky, do dobré úrovně. A víc se to prostě nedostane, ať by to stvoření udělalo cokoliv. A potom najednou přišly živé bytosti a člověk. A tam najednou Hospodin používá jiné slovo. Jak to hodnotí? Bylo to velmi dobré, tedy kvalitivné, je to za dvě. A tohle je potřeba si zapamatovat. Co nám tím vlastně Bůh říká, když takovýmto způsobem tvoří tuhle gigantickou, obrovskou etapu? Již jsme vlastně součástí. Vlastně říká, já to všechno tvořím. Je to proces. Ale zároveň říká, to stvořené, to se nikdy nedostane přes dobré. Bude to dobré, je to v pořádku, je to tak, jak to má být, ale je to pouze dobré. A člověk, i kdyby se postavil na hlavu a odstrkoval se ušima, bude vždycky jenom dvojka. Nedokážeme být víc než velmi dobré. A tohle mějme na paměti. Kdykoliv člověk se snaží jakýmkoliv způsobem skultivovat život, což je naším posláním, tak se nikdy, nikdy nedostaneme přes dobré a velmi dobré. Nejde to, protože jsme jenom stvoření. Když lidé meditují, když myslí pozitivně, když dělají dobré skutky, když pěstují své tělo, když mají životosprávu, když organizují něco, já nevím, co všechno možného, to nejlepší, co si můžeme představit, jakože dokážeme a jakože dokážeme, tak z božího pohledu to je maximálně velmi dobré. Ono to často je dokonce horší než dobré, jako i zvířata se někdy chovají líp než lidé. Tak jsme spíš dostateční. A nebo dokonce jsme nedostateční, protože my likvidujeme život a likvidujeme dílo druhých. A vnášíme zlo do tohohle světa. Tak nejenom, že nejsme velmi dobří, my jsme možná nedostateční. Ale i kdybychom udělali všechno, co je v našich silách, dali se dohromady celé lidstvo, najednou bychom měli jednu mysl a dokázali bychom opravdu nejlíp, co jde, udělat něco, tak se nikdy nedostaneme přes dvojku. Jako přes velmi dobré. A bude to úžasné, ale bude to jenom velmi dobré. To je první etapa božího tvoření. A všechno tvoří nové. Přichází něco lepšího. Přichází totiž sám on v podobě člověka. A tam zaznívá to vyjádření. Výborné. Když Ježíš vychází na počátku své činnosti z vody, když byl pokřtěn od svého bratrance Jana Křtitele, vychází ven, otevřou se nebesa a ozve se hlas: toto je můj milovaný syn. A sestupuje Boží duch na něho v podobě holubice. A to je Boží vyjádření toho, co je jednička. Tam se stvořený člověk nemůže nikdy dostat. Ježíš je jednička. O Ježíši není řečeno, bylo to dobré, nebo bylo to velmi dobré. Další, trošku lepší pokus, jako 2+, nebo 2 s hvězdičkou, nebo 2 podtržená. Ono to byla výborná, to je jednička, to je prostě to lepší, už tady na zemi být nemůže. Z božího pohledu Ježíš je něco naprosto geniálně jiného. A ta druhá etapa tvoření, ta zní, pardon, ta zní takhle. Kdo je v Kristu Ježíši, je nové stvoření. Co je staré, pominulo, hle, je tu nové. To všechno je z Boha, který nás smířil sám se sebou skrze Krista a pověřil nás, abychom sloužili tomuto smíření.
Neboť v Kristu Bůh usmířil svět se sebou, nepočítá lidem jejich provinění a nám uložil zvěstovat toto smíření. Jsme tedy posly Kristovými. Bůh vám domlouvá našimi ústy. Na místě Kristově vás prosíme, dejte se smířit s Bohem. Toho, který nepoznal hřích, kvůli nám ztotožnil s hříchem, abychom v něm dosáhli Boží spravedlnosti. Jako spolupracovníci na tomto díle vás napomínáme, abyste milost Boží nepřijímali na prázdno. To je druhá etapa Božího tvoření. Zase všechno tvoří nové. Všechno. Bůh si nevybral elitu. Bůh si nevybral jenom ten jeden národ. Vybral si ho, ale proto, aby se stal služebníkem tomuto smíření. Bůh si tebe nevybral, jakože ty máš to štěstí, že půjdeš do nebe, všichni ostatní budou do pekla, ale ty máš ten jackpot. Ne, ty jsi povolán k tomu, aby si, nebo povolána k tomu, aby se stal a stala služebnicí a služebníkem tomuto smíření. Ale to nové tvoření začíná v Kristu a bez něho to nejde. My jako lidé, ať uděláme cokoliv, vždycky budeme maximálně dvojkou a dál se nedostaneme. Prostě stvoření má svůj strop. I kdybychom šli do nirvány, i kdybychom byli jako splynuti s univerzem, vždycky to bude jenom v rámci stvoření. Dál to nepůjde. A pak přichází Ježíš a to je sám Bůh mezi námi. A kdo je v Kristu, je nové stvoření. Je znovu zrozen. Dostává novou podstatu. Už nemá hranici stvoření, ale má hranici Krista. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Už ta dvojka byla dobrá, ale jednička je lepší. A jednička je lepší v tom, že Bůh prokazuje svoje premianství tím, jak dokáže milovat, tím, jak dokáže přijímat, tím, jak dokáže smířit nesmířitelné, jak dokáže bourat zdi, které působí svár, který dokáže z Žida pohana nebo z Ukrajince Rusa nebo z pravičáka levičáka, z Trumpovce a Bidenovce udělat jednoho nového člověka. V tom je dobrý. Ne v tom, že je super svatý, bez hříchu a podobně, tak jako skoro si myslím, že to je trošku takové to ďáblovo kopítko, že vlastně jako to hlavní, co Bůh je, to pomíjíme a to, co my považujeme za to hlavní, to my Pánu Bohu dáváme, jako že on je ten super svatý, super oddělený, super bez hříchu. Jako jo, proč ne, ale v tom není Boží podstata. Boží podstatou je láska. To je to, že Ježíš je jedničkou. To je jeho vrcholná kvalita, kterou nám dává. Ono nás vede k tomu, abychom byli spolutvůrci toho nového tvoření. A to nové tvoření je právě v tom, že to rozbité, to pusté prázdné se kultivuje a proměňuje do Boží podoby. Člověk, který je člověkem, se stává člověkem podle Krista a v Kristu. Člověk, který má nějaké vlastnosti, tak ty vlastnosti jsou proměněné do Boží podoby. Člověk, který má nějaké možnosti, tak získává možnosti, které má sám Bůh. Ne pro nás, ale pro ten svět. Vy jste byli povoláni k tomu, abyste sloužili tomuto smíření. Smíření mezi Bohem a člověkem, smíření mezi dvěma lidmi, smíření mezi přírodou a člověkem, smíření mezi tvojí rozervanou částí a tvojí opečovávanou částí života. My jsme povoláni k tomu, abychom v Kristu zažili absolutní přijetí Bohem a to přijetí dávali sobě i druhým. Těm bezbožným, kteří si žijí v hříchu, máme říkat, tak přestaňte žít v tom hříchu. Není to potřeba. Jako kdybychom říkali vězňům, že jste dostali amnestii, vy můžete jít ven, můžete, nemusíte tam zůstat. A pak je na nich, jestli tomu uvěří, ale někdy to je na nás, jakým způsobem jim to řekneme.
jestli my neposíláme SMSky do mobilu, který oni mají zavřený u bachaře někde. Jestli opravdu to říkáme tak, že oni nám budou věřit, že to děláme z lásky, tak jako Bůh. Ale těm zbožným my vlastně říkáme, přestaňte si vyčítat svůj hřích. Přestaňte se trápit tím, co se vám nepovedlo v životě. Přestaňte sebe trápit a trýznit tím, kým jste. Můžete přestat, protože Bůh všechno, co ve vás je a co jste, tak Kristem očistil a přijal. Bůh nepočítá lidem jejich provinění. Nevím, jestli si svatá církev uvědomuje, co tady apoštol Pavel napsal. Bůh nepočítá lidem jejich provinění. Nepočítá, je to fakt. Proč je počítáme my, když je nepočítá svatý Bůh? A není to návod k anarchii. To je přesně ten proces. Je to pusté a prázdné, je to hnusné a ono se to tvoří do něčeho, co je plné síly, světla, lásky, pokoje, dobroty, smíření. A nakonec přichází přece jenom ještě jedna etapa. A všimněte si, jak to není tak jako střihem, jak to tak jako se prolíná. Jsme stvořenými bytostmi a přesto jsme v Kristu součástí nového stvoření. V Kristu jsme součástí Boha samotného. A najednou přichází další etapa, o které v Bibli píše apoštol Jan úplně na závěr. Já jsem viděl sestupování nové země, nového Jeruzaléma a nového nebe. Je mnoho výkladů, co to znamená. Vzdejme tyhle výklady všechny. To je tak různorodé a tak protichůdné něco, že jako, prosím vás, dejte to stranou. Když někdo řekne, jako já vím, jak to bude, tak mu nevěřte, je to lhář. My nemůžeme vědět, jak to bude, když to ještě nenastalo. My to nevíme. Je to pouze v náznaku, pouze v obraze, tak to tam nechme a nechme se překvapit. Má to ale ten charakter toho božího tvoření a to vědět můžeme. Všechno tvořím nové. Všechno. A zas to odporuje té představě, takže Pán Bůh si takhle vezme jako jakousi elitu. Všechno. Já nevím, jak to udělá. Já nevím, jak si poradí s lidmi, kteří jdou proti němu. Nevím, ale já to nemusím řešit. To není moje úloha. Já jsem se za tento svět neobětoval na kříži. Já nejsem Boží syn. To je jeho práce. Já jsem povolán k tomu, abych sloužil smíření mezi Bohem a člověkem. Já nevím, jak to Bůh udělá, že všechno tvoří nové. Já to nevím a já to nepotřebuji vědět. Já tomu pouze věřím. Já to očekávám, že všechno Bůh tvoří nové. Nové nebe a nová země. Já nevím, jestli to budou dvě entity, nebo jestli právě tím Bůh řekl nebe a země, vlastně to, co vy oddělíte, najednou to uvidíte na jednom místě. Jestli to je to, že to, co si představujete u stvoření a poznáte Pána Boha, že to vlastně splyne dohromady. Nevím, nebyl jsem tam. Teprve nás to čeká. Nepotřebujeme to vědět, jenom se můžeme těšit. Ale bude to zase tvoření. A je to tvoření a už jsme toho součástí. Ono se to překrývá. Boží království už je mezi námi. Už, a apoštol Pavel píše, už jste byli vzkříšeni, už dokonce sedíte po Boží pravici. V Boží slávě, už je to realita. Ta slova už se naplnila. A přitom vlastně my vidíme, jak pořád se plahočíme v tom našem křesťanském věřícím životě. Natož pak ještě, když vlastně zažíváme tu naši živočišnou podstatu, vlastně všechno tam nějak je, ale pořád platí, že všechno Bůh tvoří nové. Je to proces, je to příběh. Když na začátku člověk byl maximálně dvojkou a přichází Kristus, a to je ta jednička,
tak to, co přijde potom, je právě to, co už nemáme v systému. Jakou lepší známku může dostat žáček ve škole, když je to lepší než jednička? Jako můžete vymyslet jako jednička s hvězdičkou, obtočená několika kolečky, potržená se smajlíkem a uděláte s tím cokoliv a furt je to prostě jenom jednička. V systému nemáme nic jiného, než to nejlepší, co můžu dát žákovi, je jednička. Nemáme systém. Nemáme představu. Není to tam ani v naší hlavě, ani v našem systému. A právě to je ten nový Jeruzalém. To, co nedokážeme vůbec pojmout a ohodnotit. Nedokážeme to. Je to mimo náš dosah, mimo náš systém. To je to nové stvoření, ke kterému směřujeme. Tak to jsem vám chtěl nějak předat, takový pohled na Pána Boha, který tvoří, který je tvůrcem a který nás stvořil proto, abychom byli spolu tvůrci. Stvořil nás jako svoje stvoření, které se nikdy nedostane přes hranu stvoření. Máme strop jako stvořené bytosti, stvořený vesmír, se vším, co k nám patří. Ale pak přichází Kristus, Boží syn. A on nemá strop stvoření. On sestoupil do svého stvoření. A kdo je v Kristu, je nové stvoření, které má hranici Boha. A pak přichází úplně nové stvoření, kdy už vlastně k tomu můžeme jenom říct, Bůh je v nás a my jsme v Bohu. Příbytek Boží uprostřed lidí. Bůh bude s nimi. Setře jim každou slzu z očí. Smrti tam nebude, ani žalu, ani nářku. Bolesti nebude. Nevím, jak si to mám představit, nedokážu to. Ani nemusím. Je to mimo náš systém, mimo naši představivost. To nás čeká. A teď jsme ve fázi, kdy my máme být a můžeme být v Kristu, a my máme sloužit v Kristu, na Kristovém místě, tomuhle světu. Aby tento svět pocítil, že je součástí Božího tvoření a že to má naději a že to staré pomíjí a dává prostor tomu novému. A my jsme a máme být jako lidé součástí, jako spolutvůrci. Amen.